Jako sedmičlenná rodina jsme dostali dvě železné postele v prostoru 4x3 metry. Jsem na zámku u princezny a přede mnou královská snídaně. Vše prostřeno na stříbře. Začala pohádka 20. století. Jako blesk z nebe, mohutné světlo prozářilo moje srdce. Pán Ježíš Kristus těmito slovy vstupoval do mého srdce a dal mému životu směr, náplň a nové víno života mi proměnilo svět v ráji. V letech 1932 až 1938 jsem byl za Karlem Koželuhem druhým tenisovým profesionálem v Československu. S raketou jsem cvičil, s raketou jsem běhal, chodil. Raketu jsem držel celý den, ba i v noci. Tehdy jsem uzavřel před Pánem Bohem slib, že nepolíbím ženu, dokud neporazím mistra světa Karla Koželu. Vedle svého zaměstnání jsem však pilně studoval teologii. V Písmu svatém jsem ležel doslova ve dne v noci. Pán Bůh mi prostřednictvím tenisu připravil v mých 30 letech manželku, která byla mojí největší tenisovou výhrou. Došel jsem té cti u Pána Boha jako mistr z Husince, když mi vláda komunistické temnoty zakázala kázat v Praze. Musel jsem z Prahy ven a po 7 měsících jsem dostal znovu povolení ku pastýřské službě v Lovosicích, Litoměřicích, Děčíně, ve Svábově. To nejdůležitější, co potřebuje náš milovaný národ, je pozvednutí hlasů, které by volali: národe český, vrať se ke Kristu. Jen Syn Boží, Pán Ježíš Kristus, je zosobněná pravda. Příklad vší počestnosti, přímosti, čistoty, věrnosti, poslušnosti a plnosti života. S humorem říkával mladším, ať se varují dožít takového věku jako on. Upřímně si kladl otázku, proč si ho Pán Bůh k sobě stále nebere. Byla zatím asi právě ta zmíněná škola pokory a snad i to, abychom se my mladší od něj učili, jak ji absolvovat. Ale druhou odpovědí je, že nám pozůstalým chtěl Pán Bůh dopřát čas se s ním radovat z jeho přítomnosti mezi námi. Milost, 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 to se nedá jinak nazvat.